Nejkrásnější, nejlepší, nejúspěšnější. Až z Pardubic, nechápu, že přijel. A já to potvrdím. Jo! Ne! Yeah! Cože? Čau všichni, zdraví vás Laníš u nového videa a konečně do videa dorazil nejžádanější host, nejkrásnější, nejlepší, nejúspěšnější český fotbalista Matěj Havlas. Teď máš přijít, jakoby. Ahoj Matěj, tady ho máme a dneska nás čeká výzva. Jsem rád, že jsi to přijal teda Matěj. Jsme v off-seasonu, takže to možná bude vypadat, uděláme si rovnou alibi. Kdy jsi trénoval naposledy? S hokejkou. Jo, to dávno, no, na superfinále. Teď je začátek června, v podstatě, dobrý. A do branky nám přišel vypomoct. Až z Pardubic, nechápu, že přijel. Kuba Mikula, čau Kubo. Ty nemáš mikrofon, takže teďka nebudeš slyšet, ale pak ti dáme ještě prostor. Jdeme rovnou na první výzvu, která bude střelba z více míst a pak nás čeká ještě střelba backendem z první, nájezdy a crossbar challenge. Jdeme na to. Tyhle míčudy mě to trošku štvou. A co, počkej, Matěj, ještě se musíme zeptat samozřejmě. Světlo? To je hrozná tma, mě se motá hlava. Vždycky prostě jako. Matěj nemůže hrát ve Švédsku, protože tam by bylo blbý prostě osvětlení. Ty krása, to je superfinále. Na mě se blbě, když jsem na to koukal. Takže střílím, jo? Střílíš. Ostrou už, nebo? Jo, ostrou. Yes! Dobře, Kuba. To je Čapájev. To je Čapájev. Čapnu mě. Ne, to co? Yes! Matěj, yes. Co je? Dobře, Kuba. Ne! Počkej, Matěj. Chtěl jsem ho na Čapájev. Ale ta střela na tebe byla moc prudká. Na bližší střílíš vždycky jenom pomalu. chápeš? Pomalu. Pomalu. Yes! 20. Ne! Počkej, to bylo odsaď, tak jo. To byl podvod normálně. To ne. Co to bylo? Ale ty alibi jsme si udělali na začátku. Takhle, ještě dáme víc do kontextu. Ty jsi udělal včera zkoušku, Matěj, velkou poslední. A Matěj samozřejmě studuje medicínu, takže nebylo to nic takového. Bylo to parádní, tyjo. Včerejší výkon dobrý, dneska špatný. Střílí pátou, že jo? Bych chtěl dát góla, co? No jo, tam jsem to chtěl celou dobu. Kolik to je teda? 4-1? 4 z 5. Chytej! Počkej, dal jsem 4 nebo ne? Ty jsi dal 4, ne, dal si 2 nadnožáky a 1 tuhle. Počkej, Takže 4 střely, takže máš ještě jednu. ještě jednu. Bližší. Ježiši, oprčic. Na bližší. Yes! A je to 3... Kolik jsi dal gólů? Dost, jo. 1. To ti věřím. 1. Samozřejmě dneska je štěstí přikloněný na mě zatím, to zaklepu. To bylo mimo, nebo to chytil? Strašně. Co se tady děje? Jo. No co opíráš, že to víc? Ne! Ale to je všechno špatně dneska. No jo. Jo, tak to je super. Matěj hraje šipky dneska. Mám začít nebo chci začít? Kolik to bylo teď? 1-0 jenom, no tak začni. Jo, aha, počkej. A teď se ukázala další tvoje věc ještě. Matěj je nejvíc pověrčivý, jako Vůbec. Matěj je nejvíc pověrčivý, takže teďka řekl, protože jsem dal méně gólů, že začnu já, protože jsem začal Já předtím. nejsem vůbec pověrčivý. Nebylo to takhle, nešlo ti to takhle. Ne, vůbec. Ty krásno, no. Tak to šlo hodně do kytek. No tak, co děláme? No jo, tyjo. Druhý gól dneska? Super. Tady smrdí mojí výhrou. Ty. Jo! Ne! Cože? Dobře Kuba. Kubo! Yes. Poslední? Omotávka. Podle mě ne. Jo! Ale pořád je za jeden, Matěj, jakoby. Nájezdy. Jezdíš? Počkej, v sezóně nejezdíš, co? Jel jsem, tyjo, na tom chodově.
Nedal jsem to, jo. Tak Hodor tě samozřejmě, tam není Jsem místo. ho měl, já jsem to jsem dělal. Jsem to měl pod něj. A ještě proti Bauíčkovi jsem šel. Jako, podle mě vždycky mám, jenom to prostě. To je fakt Smůla. no, je to trošičku smůla. Je to trochu smůla. Takhle já jsem měl taky smůlu, hodněkrát tuhle tu sezónu. No najist. Až možná to nebyla smůla, jako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Dobrý 10. save tam Razanda. Wow. Vypadám jako aspoň trošku dobře, nebo je to? Budeš super. Nebo Matěj, vypadá- kámo, ty jsi nejhezčí florová. Nebo vypadám jak kus hupna. Chceš to i zavázat asi o co? Jsem chtěl říct něco, aby se to tam nemohlo dát. Zkoušeli jsme, jestli fungují ty mikrofony? Když tak to bude pantomima. Yes. Když tak to namluvíme, nadabujeme. Necháme to nadabovat někoho. Nás? Třeba jo. Můžeme si dát pravidla ještě nějaký extra, jako za extra points. Tak si to ale neříkám. Tak gájem jsem se zabal. A tak to ví, ne, to přečte. Ne, Nepřečte to. nebudu to říkat. Ty jsi trošku znevýhodněný opět, protože nemáš mikrofon, takže nemůžeš vůbec nic říkat. Nebo můžeš, ale bohužel to nebude slyšet, takže... Kámo, ale zvedl. On zvedl. A já jsem to zvedl taky. Dobře. To nejsou Gáje. gáje, kámo. To jsou gáje. A co je na tom gáje, když To máš jsou zvedlou gáje nohu? a to nevadí. Když My máš jsme- zvedlou my nohu. jsme- To prostě nice. Gáje. Takže docela fakt bude. No dobrý, Matěj, ty jsi host, takže ty si určuješ pravidla, bohužel. Ne! Dobře, Kubo. Prej ví, o co nám jde? Vůbec ne, jak to víš, jako? To nejde přečíst, ne? Snad. Ty jsi mohl dát gáje, nedal jsi. A já jedu na góly, Matěj, už. Jako hraniční, Kam to se mega vrátil, ne? jako na hraně, ale... Já tě uznám. To byly gáje? Ne, ale měli být. Já už ani nevidím ten. Kámo, hej, a ty se ale vracíš, kámo. Počkej, Takže nejdy. 3-1. A jak jsem se vrátil jako? No podle mě Tak tam šel šmrdláš jako na takhle, místě. dělám takhle furt dopředu. A jo, dobře, no. A tak pak jo. dělám. Wow. Wow. Jo, tady jsem fantasticky přešel přes to. Myslím, že jsme to dělali na tréninku vždycky. No počkej, takže jsi vyhrál, jo? 4-1. Hm? Takže teď se ti hodí. Když jedem na celkový góly, tak už jsem tě stejně dohnal. Ne, to Matěj to ne zas. Matěj je expert ve vymýšlení pravidel a ohejbání pravidel podle toho, jak se mu to hodí. A Ve všem. jenom ze srandy, jako Ve všem. vždycky. Střelba z první. Máš právo vrátit 3 nahrávky. A ty mi to vždycky nabídneš, to je paráda. Matěj je dneska hodně vtipnej teda, má dobrou náladu. Mám ti nahrávat jednu za druhou, nebo? Ne, postupně po jedný. Co tam zase vymýšlí, jako? Co tam vymýšlí? A můžeš, tak počkej, tím pádem můžeš vrátit, tak dáme 4 nahrávky. Ty to budeš furt vracet, protože budeš chtít hezký nahrávky. Ne vůbec, ne fakt ne. Dej mi To jednu bude, hezkou. teď to bude ukázkový, jo? Jo, tu beru. Tu bych střílel. A ještě prostor, jak se můžeme hejbat? Nehýbat. Nehejbat, prostě. Když dám blbou náhru, tak si musíš to najít jako. 3metrový průměr, jako. Můžu, já jsem ready. A já ho můžu překvapit kdykoliv. No, to je super, můžeš. Kámo, to je doprostřed všechno. 2 góly, jo? Ty jo, a začal jsi dobře. Začal jsem dobře, no. Začal jsi dobře. Ani nedal jsi A ani, pozor, jedno, já jsem nevrátil ani jednu, Matěj. ani jednoho golfáčka. Já nevrátím taky, jsi blázen. Hele, tohle bude na Hero Hero nebo na YouTube? Na YouTube. OK.
Ježi! Yeah. Budeš na blížší. No jasně, dobře Co? jsi to přečet. Jako malinu! Jsem to věděl, jak malinu. To je čapnu, tyjo. Yes! Co? Dobře, Kuba. Ne! Ježíš, to jsem ty... No, to jsem teda nečekal od tebe, Matěj. Začal jsi docela dobře. Jo, ty taky, ale pak jsme byli hrozný oba. Ne, dobrý byl Kuba. To vlastně jo. Hezký Kuba. Další výzva. My jsme měli na výběr totiž Matěj, posledkou nebo backendem. Matěj řekl backendem, že to bude větší sranda. Co říkáš na střelu backendem? Backendem, ale moc to neumím číst, takže to pro mě bude o dost těžší. Ještě, že my umíme mířit, že jo, Matěj? Takže... No, to je hodně. V rámci představení mezi tím, co si tady Matěj hraje, jak můžete vidět na videu, a tak Kubo, odkud jsi nám přijel? Hele, já jsem z Pardubic, A jak dlouho ti trvala cesta do tohohle fantastického videa? ale řekl bych, že vlakem tak hoďku, sem to taky bylo něco nějakých půl hoďky, takže hoďku a půl cca. Mega cením, co tě motivovalo přijet do tohohle fantastického videa, protože shoutout pro tebe, protože jsme si napsali včera asi v 9 večer a teďka je 12, takže to bylo fakt rychlé rozhodnutí. Co tě motivovalo přijet? Hele, prostě tvoje jméno. Cením. To hřeje, tak dík, že jsi přijel. Jasný, jinak komplex samozřejmě. Jo. To je můj kluk, prostě sledujte ho na Instagramu, tady ten Instagram, udělej to úplně obrovský, Vojto, úplně obrovský tady. Shoutout. Jo. Hej, to bude docela dlouhý video, ne? To nevadí. Snad to je zábavný, aspoň trochu. Ty vole, ale nepříjemná. To je... Kámo, jak tomu chytit? Oh. Oj. Ty krása. Napřímo, na plocho. Zaděl. To byl úplný zaděl. Co? Zadní stěna. Knak. Musíš mezi nohama. Cože? Jak jsi to udělal? Vedu 2-0 vedu. Yes, vítězství. Jakže se tomu říká? Jakýho knakana? Knaken. To je jako švédský? Přiš. Yes! Co potvrdil To jsi je to. paráda. Já ti gratuluju, Mati. Knakan nevyšel. 2-2, rozhodující. Bude crossbárek, kámo. Tak to je pytlí. Takže crossbárek. A to je z golmana. Můžeme dát. Že by mohl to ještě chytit. A můžeme dát teda. Chytáš. My hrajeme na tyče a ty chytáš. Buď to je Prostě dobrý nápad. tyče za bod. Kolik je to střel? 5. Jakákoliv tyč teda. 5. A můžeš střelit jakoukoliv tyč. Ještě bych tě Ok. mohl trochu pohecovat, jakoby něco jako backendem je to prostě za 2. Jo, prosím tě, a počítaj si jenom jakoby hlavní tyče, jo? Ne zadní, vnitřní, ani po zemi, ani boční. Se nepočítaj, Okay. abych to A ujasnil. bylo by mega dobrý. Mám nápad, ale nebudu to dělat. Rozhodující soutěž bude na tyče. Můžeme trefovat jakoukoliv tyč, která je za bod. A Kuba chytá normálně. Takže je to trochu upravený a samozřejmě začínám. Protože jasně, že Matěj. Gól dobrý, ale dobrý. na to se tady nehraje. Yes. No tak to je věc, kámo. To je hrozný věk golmana chytat. Jsme rozespal trochu tím. Ne! Super. Co? To by vyšlo do tyče. To je had. To je koušek. A já potvrdím. Jo! To bylo, ne? Jo. To je hustý, teda, Tak to je Matěj. hrozný. Ty jsi fakt ostrej. Já chápu, proč jsi tak dobrý prostě. Takže vítězství. Takže vítězství, no. A vyhrál si nevím, co jsi vyhrál, Matěj. Tě pozvu někde. Po druhý. Tak jo, tak dáme dezert. Prostě tě Tak jdi. pozvu tě na dezert. Jíš Filipesi. dezerty vlastně? Jím hodně rezert. To je širý, to se mi líbí. A tak to asi ukončíme, no, nějak. OK, tohle to by bylo všechno tady k tomu videu. Matěj, já ti děkuju, že jsi dorazil. Bylo to zábavný s tebou.
Doufám, že to nebylo naposled. Budeš je, jo? Druhý kolo. Chceš ještě druhý Dáme kolo? odvetku. Dáme odvetku. Matěj přislíbil a to se samozřejmě, to je blbý, když to uděláš, protože pak víš, jak to máme s časama. Teď si navnadil diváky, že to fakt bude, takže to musíme udělat. Tak uděláme. A Kubo, díky, že jsi dorazil. Taky děkuju. Doufám, že jsi to užil. A Matěj, počkej, nebo Kubo, závěr videa musíte, YouTubeového videa prostě. Like a odběr. Ještě něco, Matěj? Subscribe. Koment ještě. Jo, komentujte, A co mají komentovat? Co mají komentovat? okomentujte, jak se vám to video líbilo a A díky, že jste sledovali. Mějte se. Čus. čau. Ahoj Heroes, zdravím vás u nového videa a dnešní video bude rozhovor s Matějem. Navazuje to na naše YouTubeové video, Matěj se šel napít, tak počkáme, až přijde. Probereme si nějaké věci ze hřiště, jeho nejsilnější stránky, což je zakončení a výběr místa podle mě. Zároveň ale uděláme i pressing do čepele a press jako takový, jak na něm přemýšlí.